podíváme, co mi to sem donesl za zázrak. Tak koukám, že je to starý český poctivý nástroj Jolana. Jolana Tornádo pravděpodobně. Těch kytar je v dnešní době opravdu velká spousta v obchodech a je třeba hodně vybírat, i když musím říci, že se dá i mezi těmi levnějšími kytarami vybrat slušný nástroj za poměrně velmi nízký peníz. No ale stejně ti lidé potom přijdou většinou za mnou, dodělají mi to. To znamená, že seřízení veškeré žádné, kytara elektrická má řadu seřizovacích prvků, kobylka, že má seřizovatelné jednotlivé kameny, kterými se dá nastavit menzura každé struny. Nultý pražec, důležitá věc u těch samozřejmě dovážených levných kytar, je to vyrobeno z plastu. Plast není zase vhodný materiál, nebo nemá takové rezonanční vlastnosti, které by dokázaly přenést plnou energii struny do krku a do celého těla a tím v podstatě vytvořit tembr té kytary, neboli barvu, tónu. Každé to dřevo má různé rezonanční vlastnosti, je, dá se říct, naladěno na jiných frekvencích a je schopno ten kmit té struny pozměnit tak, aby, že dodá té struny ten tembr. To potom každá kytara, vlastně, když je vyrobená, postavená ze dřeva, má jiný zvuk. A taky samozřejmě záleží na tom, z čeho je ten multipražec udělaný. Já osobně ty plastové vyhazuju a taky s tím chodí za mnou spousta lidí a dávám tam multipražce z kosti, hovězí kost. Z toho byla polívka původně, dobrá polívka z morkové kosti. Teď to poslouží druhému účelu a to je výroba toho nultého pražce. Nebo se z toho dělají taky i kobylkové sedla do akustických kytar. Má to tu dobrou vlastnost, že ta kost dobře převádí právě tu energii struny do toho těla, že má nízký odpor a další vlastnost, že má dobré kluzné vlastnosti, což pomáhá dobrému ladění struny, že se nezadrhává v těch drážkách a v podstatě je to hodně poznat, když se tady ten element vymění. A také to vypadá líp. A už staré Gibsony, Fendry byly osazované kostěnými multimi pražci.